Tak ahoj Aleši, jaká byla cesta sem? Jo, v klidu, vyvezl nás tady autobus a pak nám tady vyvezl auto lyže nahoru. Jaká byla cesta? Jo, já si myslím, že je dobrá. No, trochu jsme tam byli vzadu na mačkání, na ty kufry na nás tašky, ale dobré jinak. Jak tady vaří? Vaří tady dobře, já si myslím, no, šmakuje nám. Líp než ve škole? Já si myslím, že to je tak na stejno. Lépe, je to vzkřeně. Aha. Vy taky spíte v chatkách? Jo, spíme. A jste spolu? Jo, jsme, my jsme po třech, ještě my jsme tří, já, Katka a Denisa Ryšková. Právě jsme v chatce u holek a Johanka mi slíbila, že se mnou natočí rozhovor. Takže ahoj Johanko. Ahoj. Jak se ti tady bydlí? Jo, bydlí se mi tady dobře, máme to tady dobré, gauč, všechno. Je mezi Polánkou a Loňskou Gyrovou nějaký rozdíl? Jo, velký. Na Gyrové jsme byli v jedné chatě velké a tady máme každý svoji takovou chatku. Je to lepší? Asi jo. No tak jako zase se míň vydáme s těma ostatníma, ale člověk má větší pohodlí tež. Třeba tady pro takové tu turistiku na ty zbytlé stěny jsou tady dva mosky. Díka se tomu, možná se budete smát, že ten který je studený, to znamená, ty jsou na nové stěny. Když jsou ty teploty... Ne, ty jsou na nové stěny. A pravou nohou, což je taky páskan. Normálně chodíte tak, že? Se normálně chodí tak. Teď se smějete, takových vás tady bude možná, ale to není smíchu máme. To jsem měl stavce. Jak se ti jezdí střídavým dvoudobým způsobem na běžkách? Docela dobře. Těšíš se i na jiné styly? A jo, docela jo. Líbilo se ti, jak pan to voskoval běžky? Tak bylo to nudné, no. Nudné, ale docela se smála. Tak jsem se nesmála jemu. A čemu teda? Tak třeba jsme si mluvili s kamaškou. Co říkáš celkově tak na lyžák? Tak no, ještě jsme moc naližovali včera. Jsme museli šlapat, jednou jsme si sjeli. Dneska už to jede, tak si snad ještě zaležujem. Bydlí se vám tam dobře? Jo, ale docela je tam málo místa. A těší se na dnešní slibovanou diskotéku? Tak slibovaná. Včera slibovali taky bowling, že tak? Včera prý tam nebylo kde hrát. Prý tam byly plné dráhy. Ale dneska prý taky budete mít bowling. No, včera tam byly plné dráhy. Z Polánky pro televizi Na stopě Jan Čatkovský a Irena Turoňová.